Tohle bude fakt hrozný. Jako já nebudu siegeovat, ne? Já budu prostě jenom stát. Já budu jenom stát a čekat, protože... Vím, jak to dopadlo minulé, když jsem se to snažil hrát. Under the Burning Sky. Jak hodnotíš report so far? Dal bych tomu refund z 10. Zatím. The circle of power has been prepared per your instructions, Lich. Are you ready to begin the summoning? Nearly. I've been reading through Medivh's spellbook. His knowledge of demons alone is staggering. I suspect that he was far more powerful than anyone ever realized. Not powerful enough to escape death, that is for certain. Suffice to say, the work he began, we will finish today. Let the summoning commence. Tak, let's go. Yes, master. Tak. I gladly obey. Thy will be done. Tady to je plný, ok. Yes, master. No, oni potom budou tady odsad lítat, že jo? To bude zábavný. Tak mám s tou těžbu, docela špatně zatím. Lord Arthas, our scouts have found a cache of goblin landmines. Excellent. We will make good use of them. No, to se nám musí stejný. My fate is sealed. What need? Yes, master. Okay. Inventory is full. Aha, super. Summoning is complete. My son is yours. Mm. Summoning is complete. No, tak já je tam nechám, protože ty itemy, co mám na sobě, tak jsou teďko hrozně zásadní, bych tak nějak řekl. My fate is sealed. Yes, master. Jo, tak jsou takový ty promozigurati, prostě, který stejně spadnou za chvíli, že jo? Thy will be done. Research complete. I cannot summon there. Yes, master. Už to zní divně, ale je to tak. My fate is sealed. I gladly obey. Teda zigurati, spirit taury to jsou. Tak, já potřebuji druhou kryptu, ještě určitě potom. Tak, jedem. Dělej, Klaude, dělej. I will be done. No tak, ty vole, jdem. Yes, master. The restless dead summoning is complete. Summoning is complete. Summoning is complete. Upgrade complete. Tu si na dřevo šredra, já si myslím, že tady toho šredra nepotřebuju. Summoning is complete. Ok, tak já do toho uptipu ještě nejdu, dokud to jako jde prostě ne. Teďka do toho uptipu ještě nejdu, dokud to prostě jde, tak to zkusím bez uptipu. Pojď. Supper Shredder. Tak. Potřebuje být normálně asi u toho, ne? Potřebuje být prostě normálně u toho, u Lumbermillu. Jinak teda on se chová jako úplně normální ten, ne? Chová se jako úplně normální těžař. Jako úplně normální jednotka de facto. Cool. Super. Tohle jsem se nechtěl, aby se stalo, tyjo. The Legion's fury scorches the sky. The barriers between the worlds are weakening.
The Legion has sent hellhounds to aid us. The beasts are yours to command, Death Knight. Děkuji. Děkuji za stalkery, jsou to frajeři, dňujáci moji. To je zase takový psy, když se na tím člověk zamyslí, no. Víš, že nemám VIP, jo? To je jako vážně? Aha, Tak to je pecka, no. No a je odstáhnu k sobě, jakoby, že jo, to jako nebude problém, ale... Kde to je? Tady. Pojď za mnou, hezky, no, výborně. Už to začíná. Co to zkoumá, akorát to trvá, no? Research complete. Yes, master. Tak, teď mám zase docela jako kotel peněz, takže s tím můžeme něco dělat. Jsem až tam, jaký by teďko tady mohl být ten Boneyard, no. Koukám, že už teďko mám tolik peněz, že myslím, že můžu klidně ty kvůli vzít prostě a odtáhnout je na to prostě jakoby bojový pole, jo. Kolik Kristovi ráno ten Shredder dává, tyjo? Jedným hitem 200? To je úplně neuvěřitelný teda. A tady. Vážně 200, jo? Takže vlastně ty máš esenciálně nekonečně toho. Nekonečně dřeva. This better be good. Už to začíná. Super. Tak auto repair. I gladly obey. Upgrade complete. Tohle je v pohodě, tak. I will be done. Upgrade complete. I gladly obey. A znova. OK. Yes, master. Takže já bych tady prostě musel dát nějaký permastráže, abych to jako ubránil, protože to je fakt pain tohle. No, takže já vám tady prostě vás třeba 6. Tak. No, no. Ty strany budou rychle mizet, a tak to jako, to už tě potom úplně, jako Indian úplně jedno, tam jde o to, že máš ty resursy a pak už si můžeš dělat, co chceš de facto, že jo. Jako když tady budeš mít ty vole za půl hodiny 5000 dřeva, tak už to dřevo prostě potřebovat nebudeš, že jo? Summoning is complete. Thy will be done. Jedem, tak vyražte na zpátek. The restless dead await. I gladly obey. Mňáci, no. Co taky, to taky takový psy, no. Akorát prostě démoni, no. De facto. Ulož se to, jo? Uložím se to potom na tom útoku. Doufám, že jim v rekordě fungují savey, ty vole. What the fuck? Víc zpomalení. No. The hell is complete. I'm your shooter. This better be good. What a good idea. Jaký to skvělý nápad. Děkuji, kotě. Our town is under attack. Tak, vydrží to?
Tak kámo, neříkejte mi, že to je zase málo. Summoning is complete. OMG. Proceed. What's done is done. The time is now. My new. Yes, master. Research complete. Já vypadu už po agitečka. Upgrade complete. That will be done. Yes, master. Proceed. Takový základák, tyjo. Opravujem, chlape, jedem. To je nám spadnul jeden, nechám proč. Tak a už to začíná, jo. Tady jsou tyhle ty megatanky, ty vole. Upgrade complete. Beranidla. My fate is sealed. Yes, to bylo, tak to jsme zvládli úplně krásně tohleto, jak tam byla ta army. Normálně to vždycky spadne, jako jo. Summoning is complete. Kde byly ty upgradey? Kde byly ty upgradey? Claude, upgradey, tady? Ne. Halo, tady. Jo, okej. Asi to je... Mám pocit, že to má málo ziguratů. Myslím, že potřebujeme více ziguratů. I will be done. Upgrade complete. Tady taky. Tak, takže to zase odvolám. Dáme frajery třeba sem. Tady je takový slabší. A jdem, je tady nějaký rank systém? Jak to myslíš rank systém? Jako kompetitivní ladder? No, měl by být, ale teda upřímně já jsem ho nenašel zatím, jako v PvPčku, takže vlastně dobrá otázka, jestli tady nějaký je. To je otázka spíš na Greenera, který jako se vrací zpátky pro gamingové scéně. Pokud ta bude nějaká existovat, že jo, samozřejmě. Dělkost je pořád levný, já jsem musel zdražit. Ale zase jsem chtěl, aby to nebylo zase tak drahý. Pokud je budete srát, tak to zdražím ještě. Okay. The mighty infernals have been sent to aid us. Rally them quickly, Death Knight. They are yours to command. No, ale kam je pošlám? Our forces are under attack. Nějaký cooldown na to, že se zavět nosní body? No, jakoby není, ale pokud dáš 10krát za sebou reklamu, tak tě podle mě asi chat zabije, takže... The dead shall serve. Tak bych to asi vnímal. My fate is sealed. Jo, a dokonce to vlastně ani nejde, protože já nemůžu pustit za sebou takhle často reklamu. Tam je cooldown od Twitche nějaký. A mě zase, že nechtějí, aby se z toho stal YouTube, takže myslím si, že tam je cooldown asi hodina? Možná půl hodiny? Asi nejsem jistý. Je to takový, jo. The restless dead await. Jako mám, myslím, že máme hrozně málo jednotek teda na to teďko, jak jsme na tom. Máme možná low upkeep, ale very low populaci, takže... More gold is required. Fuck it. More gold is required. Upgrade complete. More gold is required. Vymasujem ty pavouky a budu to bude tady stačit, no. More gold is required. Jo, vy myslíte ranked systém Runeteře? No jasně, že Runeteře má ranked systém, ale dokonce úplně perfektní. Ten samý, co je volku. Získáváš LPčka, ztrácíš LPčka prostě. A ten ranked systém končí masterem a v masteru získáváš potom LPčka podle toho, jak seš dobrý. Příště prosím tě, jakoby víc specifikuj, o čem se bavíme, jo, jako. Chápeš. Já jsem pak extrémně zmatený. Upgrade complete. A nestíhám. Tak, mám nejvíc ziguratů, co existuje za mě. Yes, tam kam jen spadnu.
Tak. Artase, uklidíme. No, necháme ho asi tady v této linii. Já ho pak stáhnu, že jo. This better be good. A teď už to je fakt jenom potom tady prostě držet. Tady tohle to je podle mě tak dobře jako ubráněný, že to prostě musí přežít hrozně dlouho. Tak, už to začíná. Nice, jako začínáme v podstatě útočit akorát na tuto jednu stranu a někam jinam, tyjo. Does the shadow wait? Our town is under attack. Kde je High Upkeep ve Frozen Throne? Tam to je taky nějak předělaný, ne? Krávo. No, to je možná měl nechat, no. My fate is sealed. A já stáhnu zpátku, to je prostě opravovat, no. Yes, master. No, tady to ještě vypneme a... I gladly obey. Toto bychom měli zvládnout. Než to, že Feralce kapak jsou pravidla jako s Frozen Throne. To já bych tam neřekl, podle mě to je přesně tak, jak to bylo. Population je stovka, všechno je to jako vydělaný přesně tak, jak to bylo předtím. No GG, podle mě se to zvládne na první pokus, čete. To je teda docela zázrak, jako. Tak jsem se asi teda zlepšil, jako minimálně. Nějak jsem to jako nečekal, ale zvládnul jsem to. No normál, no tak jako kámo, každý máme ty vole svůj limit někde jinde. Je to nějaký jednodušší, já mám teď taky takový pocit, no. Ale to je zase jenom pocit, no. Ono taky, když to člověk už hraje po několikátky, tak vždycky má pocit, že je něco jednodušší, nebo spíš něco jiného. No, a tohle bych tam mohl asi klidně říct. Tohle bych klidně mohl říct. A nemají to? A necháme tady prostě bránit. I am your servant. Of course. I am your servant. I swear it. Nikde nic, člověče. Interesting. I swear it. Absolutely. I swear it. For the king. Absolutely. For the king. To je docela divný, to je, jako bych fakt přemýšlel, kde je ten veliký útok. A toho, že bych to fakt hrál na hard naposled? To musí jako hrozná hloupost teda. What does the shadow wait? No jako jak šalej, who knows, no. Teď už tam může asi odvolat i tady, tyhle ty frajery. I will be done. Tak to tady prostě opravuju, pojďte. Takže to je podle mě rozbitý ta mise. Yes, master. Jakoby teďko už by měly padat minimálně tyhle ty první ziguraty. Úplně v pohodě a pak jakoby to zvládneš. Kel'thuzad must be defended. 1:20. This is the hour of our victory. Okay.
Fuck! Kámo, to není možné! Devět vteřin! Devět vteřin! What the fuck, ty vole! Není rozbitý, možná akorát pušli fakt na ten konec, tyjo. Nebyl žádný lakér, to byla cívka v pravý čas. Has come to this world. You have done well, little lich. My plan worked perfectly. Lord Archimonde, all the preparations have been made. Je potom to tam nějaká kacína? Very well, Tichondrius. Since the Lich King is of no further use to me, you dreadlords now command the Scourge. Podíváme se. As you wish. Lord Archimonde. Tak. Soon, I will order the invasion to begin. But first, I will make an example of these paltry wizards by crushing their city into the ashes of history. This has got to be a joke. What happens to us now? Be patient, young Death Knight. The Lich King foresaw this as well. You may yet have a part to play in his grand design. Enjoy, dámy a pánové. Ora, Mordanos Melar, il amor no falos cada. Tak, GG. Máme za sebou ty vole kampaň pro Andy. Tato byla jako velmi výživná a budem pokračovat zase příště.